Návštěvníci se vydali mezi děti. Podívejte, líheň, jsme tu správně. Dobrý, máme v muzeu. Stroj na radost. Ach jo. Další platidla, rychle. Nemám. Jsou roztomilí, ale chov je velmi nákladný. Každá legrace něco stojí. U nás děti nestojí nic. K tarifu Red dostanete další neomezený tarif pro dítě zdarma. Vodafone.